tady. A ona mi teda řekne, že já jsem odešla z úkolu, že hraju s tebou. Já bych ti asi snad dala, Vlado, i výhru, víš? To je právě to, co oni nechápou, že tady seš ty za sebe, já za sebe, každý za sebe. A už vidím, že kdyby oni dva tady byli díl, jak by museli jednoho dne jít proti sobě. To bych chtěl vidět. No. Prostě tady tohle není seznamka, jako jo, promiň. O to nejde, ona prostě to chápu, už prostě ujeli nervy. Tak já můžu říct, že ona tu je od rána do večera s Honzou, jako. A vždyť je to pravda? No. Jako faktem je, že jsem se třeba nechtěl o tom ani bavit, ale prostě už jak jedou nervy, tak už prostě říkáš to, co to. Mě to lezlo už dneska na nervy, jak jsem obědval furt, co a co jsme, a furt dokola to stejný, mě to přišlo, už mi to lezlo na nervy. Ale to je jedno, už prostě to už potom, jakmile začne se o jednom, tak se začne já jsem vůbec na něho neměl reagovat, protože jak on na to je, prostě říkám to, co říkám. Když byl a měl to, tak když byl úkol, tak okamžitě střílel, okamžitě. Ani jednou jsem proti němu nešel. Jo, první měsíc jsem mu ve velké ložnici furt loukal do hlavy, aby on se nějak něčím vyjádřil, nemastlej, neslavý. Vůbec, byl ticho, furt byl ticho, tichá jako voda břehy mele, celou dobu držel hubu a krok, že jo? A ten najednou prostě potom, jak se vrátil, nad kým to vyhrál vlastně? Už to nevím. Nad Láďou. Jo, nad Láďou. No. Jak vyhrál nad Láďou, tak od té doby mu ego začalo soupat strašně rychle nahoru. Já nebudu prostě takového smrada poslouchat, jak jsem arrogantní, namýšlený a tyhle ty věci. Vlado, já budu v duelu s tebou. Já se těším. No tak to teda jako s tebou teda fakt nechci. No tak, ale budem tam ve čtyřech, já jsem první vypalcovaná, protože Eva dá mě, Roma taky, no tak jako beru to, že jo. A nečekal jsem, že budou dva zelený. Nečekal jsem. Jo. Takže to asi půjdeme všichni čtyři teda v pátek. No. No, tak to bude mazec. No, to bude, no. A prostě mě, když rupnou nervy, já se nekontroluju. Chápeš? Ve mně to prostě tak je a ze mě to jede všechno ven. To je prostě no, už no. To ne, že bych se omlouval, prostě je to moje povaha. Jo, vím, že to někdy přestřelím nebo tak, ale prostě teď už to bylo fakt, že to prostě člověk ze sebe vypustí, no. To je zima. Se neumím tak kontrolovat jako tam. Asi ještě bude snad mysl. No. Nemá smysl. Tak bylo úplně vidět aj u té tabule, jak nemá argumenty. Nemá. No. A nemá. Já to vím, že když mě rupli nervy, že jsem se nekontroloval s Regínou, jak no, jsem já byl to tam. Vím. Prostě mi to ujelo, no. Tak už jsem prostě říkal všechno, jak ďábel. Jsem mluvil, prostě mi rupli nervy. To se prostě stane. No, stalo se mi to teďka. Poprvé a doufám naposled takhle, co mi rupli nervy, že jsem opravdu už ze mě šlo všechno. Protože to bylo něco šíleného. Mi ukáž jednoho člověka, který mu za život nerupli nervy. No. Sakra to klouže. Bych chtěla vidět, jak ona běhala proti Honzovi, jako. A mě budou tady něco vyčítat, že já nejdu proti němu. Ale on byl ticho a nic, jako celou dobu. Mluvíš o něm, ne? Ne, říkám, že bych chtěla vidět, jak ona běhala proti Honzovi, jako. Kdo? No Eva, a mě oni všichni vyčítají, ale že ale řeknu si to němu na rovinu. Bylo nám fajn, byli jsme čtyři v ložnici a jeden druhýmu jsme si pomáhali navzájem psychicky. No. Jak to šlo? Bylo to těžký pro všechno. Já to přiznám. Já přiznám, ona, dobrý, já beru, že to řekla taky v nervech. Já to přiznám, je to pravda. Taky mi to pomohlo po psychické stránce. Samozřejmě ty lidi, který máš ráda a ti přicházejí zpátky, tak tě to co uklidní a strašně uklidní.
Takže jak pomáhali jsme si v podstatě všichni navzájem, že jo. Pak když třeba Mirka vypadla, tak to byla třeba rána pro tebe, jo. No, a říkám no. To a pak jsem si říkal, jako, že to proč, nečekala, prostě bylo to vzájemný, jako jeden druhýho, tak to prostě bylo. Vlado, co je? Za toho buzeranta se omlouvám, za toho falešního se neomlouvám. Já za to dánu, ale já to beru, hele, jsou nervy. Kašli na to. Mě tohle neuráží. No, tak fajn. Aspoň tohle, že je pryč. Chápeš, já prostě nechci od rána do večera poslouchat, jak tě tady furt pomlouvám, ona jako jo. To jsem slyšela furt. Ale to je furt dokola. Víš co, když má člověk to, jako víš co, ono je to taky jako, že se člověk chce vypovídat, tak jsem šel za Zdenou, jsem jí to řekl. Já tu potřebu mám, ty to třeba nemáš, že ty si to necháš sobě, ty seš jiná povaha, než jo. Já prostě, když to dlouho v sobě dusím, tak potom bouchnu, já to nemůžu dusit. Já jsem proto, když tady byla Gina, jak měla ty obrázky, já jsem věděl, co bude vykládat. Jo, já jsem prostě tušil, co to bude zavímat. Dobře, já jsem se sebral, no, jasně, šel no. Jsem pryč. A to se skládá, když to nedáváš najevo. Rozumíš tomu? Pak ti rupnou nervy. To není, že by jsem se omlouval tím, ale prostě nervy. No, já vím. No, a vím, že jsem to přepísk. Se prostě chytne nějakého slova a jede. Ne, prostě, on nemá za 2 měsíce říct na tebe, co u tabule, kromě toho, že jsi vyvolený z jedničky, jako to úplně... Ale viděla jsi sama, jak se to rozšiřovalo. No. To pokračovalo nejenom ve vtipech, to už ve všem. A to, když se to dlouho vykládá, tak pak se to roznese i mezi ostatní. Rozumíš tomu tady tyhle ty věci? Co zítra středa, no, takže... No nečekal jsem, že dva šátky hned a že ve čtvrtek další dva. Chci si to tu fakt užít do pátka. Já jsem nečekal, že to půjde tak rychle. Ty kokos. Ani nevím, kde ten šátek mám, tady. Mám oh, ty kokos mě zima. Tam ta taky umí se dobře kontrolovat, ale to je to, jak u toho Ládi. Jsem prostě viděl a nevěří mi tady tohle. To bylo milé, já prostě tyhle věci vidím. Potom by se mohl taky takhle si sednout, odvykládat, to byl takovej klid. Klidnej, tichej a to už je můj problém. Jo, to jsem sám překvapený, to jsem se ještě jako nesetkal, že? A vlastně já i k ní a ona ke mně, jo? A tohle, a tenkrát mi to říkal, že všechno musí být podle mě, ty vogo, to furt, no prčic, já si tady zalez a každý si dělal, co chtěl, no ne, přišel úkol, tak jsme, tak přece nebudu